Ahoj, nestýlíš teda ani Manchestra? To vůbec nevadí. U nás si užijete čerstvě upravený koberec i posetnění, a to dokonce 4x do týdne. V pondělí, ve středu, v pátek a v sobotu od 6:30 do 8:30. Tak jedem. Dáte svou dávku večerního lyžování, nezapomeňte se stavit na Marcelku a dát si něco na zahřátí. Tak na zdraví a zase někdy. Čau! Dolní Morava. Hory zážitků.